naší vzpomínkové setkání, které se nazývá Pamatuj. A je to pořádáno, abychom uctili památku výročí likvidace terezínského rodinného tábora Osvětimi v roce 1944. Ten tábor byl ustanoven už v roce 1943 a počínaje září 1943 v 6 transportech bylo přepraveno z Terezína do tohoto tábora mnoho tisíc převážně českých Židů. V počátku dostali takové, jak se tomu říká, solidnější zacházení, ale to všechno skončilo právě 8. března 1944, kdy bylo 3800 židovských mužů, žen a dětí nahnáno do plynových komor. Oni se zmohli na jednu věc, na takový protest, že když byli vedeni do těch komor, tak začali zpívat. Zpívali československou hymnu, potom píseň Šma Izrael a potom Hatikvu. Hatikva se později stala po roce 1948 vlastně hymnou státu Izrael. To byla první fáze likvidace a ta druhá fáze nastala o několik měsíců později, v červenci 1944, kdy bylo zlikvidováno téměř 6,5 tisíce dalších židovských spoluobčanů. Přestože je to vlastně považováno za největší masovou vraždu československých lidí během druhé světové války a pravděpodobně i během dlouhé historie, tak se to do dnešních dnů zase tak zvlášť do povědomí veřejnosti nebo učebnic nedostalo. Což asi je ovlivněno tím, jaký pohled měla ta minulá éra, minulý režim na židovskou historii 20. století. Toto naše setkání ovšem není jenom vyloženě šumperské, protože je to součástí takového, co to nazval hnutí, takže dnes v mnoha dalších místech a městech Čechách a na Moravě se schází lidé a pěvecké sbory, aby tady tím zpěvem a shromážděním uctili památku. Bylo by však pro nás špatné dívat se na tu věc, jako že jsou to nějaká čísla abstraktních obětí z nějakých míst a měst někde v Čechách a na Moravě, protože vyvraždění tohoto tábora se týkalo i Šumperka, protože 12 občanů ze Šumperka byli tady v této akci také zavražděni. My jsme dělali takový výzkum a těch 12 jmen jsme jako objevili, tak teďka prosím dovolte mi, abych ty jména zde přečetl. Tak jednalo se o Edgard Schild, 60 let, Gertruda Schildová, 43 let a jejich děti Božena Schildová, 15 let, Walter Schild, 14 let. Schildovi bydleli v Šumperku na dnešní ulici 17. listopadu, číslo popisné 8, což je vlastně druhý dům po levé straně, když se jde od nádraží, teďka je tam prodejna nábytku a nahoře ještě je ve staré omice velká kartuš s monogramem MS, což znamená Moritz Schild. Dále to byla Cecilie Hiršová, 40 let, hlavní třída 29. Elza Bodanská, 55 let, hlavní třída 11. Doktorka Elza Gutmanová, 47 let, hlavní třída 2. Potom to byl inženýr Bedřich Schoenfeld, 49 let. Valerie Sonnensteinová, 61 let, ta bydlela na Langrově ulici. Gerta Weisbartová, 40 let, a její děti Otto Weisbart, 11 let, a Petr, 10 let. Weisbartovi bydleli a měli obchod s textilem na nedaleko odsud na Starobranské číslo 11. Příznačné a výstižné je motto pro tuto akci, tu vzpomínkovou, které říká: zpívali, když šli na smrt, zpíváme my na jejich památku. Děkuji, že jste přišli a děkuji za pozornost.